Karolina Beránková končí tady v singlu na halovém mistrovství České republiky v semifinále, když podlehla ve dvou setech Miriam Koloděové v poměru 5-7, 2-6. Tak Karolino, jaké je vaše hodnocení? Myslím si, že to byl dobrý zápas. Byly tam určitě super momenty. Hrála jsem podle mě solidní tenis, ale já jsem nevyužila šancí. První setu jsem měla sebou a mě to prostě mrzí. Kámen úrazu dneska byl váš servis, vy jste soupeřku sice že 4x breakla, ale ona vás 6x jasně breakla zpátky, tak čím to, že to dneska tak prostě byl v tom problém? Já už jsem měla se servisem problém celkem včera v singlu, myslím si, že jsme neservírovala ani jedna dobře, měli jsme podobně nízký procento, já jsem měla podobně tak 5% na prvním servisu, bych řekla. Nevím, ve hře to bylo dobrý, ale v servisu to bylo už horší. No. Jak hodnotíte tedy tu singlovou část na halovém mistrovství republiky? Skončila jste v semifinále, berete to jako úspěch? Jako semifinál není špatný, no. Jako teďka hrajou dobře a říkám, že jsme se to dalo vyhrát. Měla jsem na to nebýt těch šancí, tak si myslím, že to mohlo dopadnout úplně jinak, ale bohužel to je tenis, je to někdy o jednom pitomém balonku. Vy se dneska potkáte ještě jednou ve finále 4, tak jak se na to připravit vlastně po teďkom nevydařeném top semifinále? No znova, to prostě musíte zahodit a dám si jídlo a jdu na deblo, musíte znova. Tak díky a přihodně štěstí.